ona se nic od něho a ani nečeká. To ti řek? Ten mi toho napovídal. Prosím vás, ať jde spát, nebo ráno nevstane. Vašku, slyšíš? Nemohl bys mu, já nevím, třeba nějak pomoct? Jak? To si vůbec nedovedeš představit. Prostě jsi jenom půl člověka, protože celý je samozřejmě on. Ale to, že umím jiný věci. Jaký? No jiný, který třeba mu vůbec nesvede, tak to jim úplně fuk. Jako co třeba? No co, třeba, že se vyznám v autech. Že si pro mě jezdí Mercedesy až z Karlových Varů. To jsem nevěděla. No tak to jako kdyby vůbec nebylo, ale to, že nemám hudební sluch, to... Ty, von. Ale von ho přece má, von... Samozřejmě, že von... Promiň, já jsem se do toho tak vžil. Petruško, kdyby si věděla, jaký já jsem vlastně nešťastný člověk. Vašku, pojď, musíš jít spát. Kde máš sako? Tam. Počkej, já ti ho přinesu. Tak jdeme, ne? Tak já ti děkuju. Tak dobrou noc. Hezky se vyspí. Václave, kde jsi byl tak dlouho? Andulko, pojď se. No, počkej. Zavři očička. Andulka dostane pusinku, pojď. Teda, Václave. Dobrou noc. Kdo je to? To jsem já, jak jsem chtěla, abyste zpíval. Můžu dál. Já jsem se chtěla jenom zeptat, jestli byste mi nemohl donést dva lístky na zítra. Já bych totiž, kdybych věděla, že tam zpíváte. Můžu dál. Zpívat? Cože? Počkejte, já že mám zítra zpívat? No to je snad nesmysl, ne? No co má tohle znamenat? Někdo mě tu zámk? Haló? Pusťte mě. Počkejte! Haló! Počkej, nech toho. Otevři!